Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje. Přeju vám hezký večer, nedělní. Už dlouho jsme nehráli Red Dead Redemption 2, tak jsem si řekl, že by dneska to stálo za to a zahrajeme si to přes PC. Je to s českýma titulkama od lokalizace.net. To jsou ty, které jsou ručně dělané, kvalitnější než nějaký AI překlad. Odkaz na ty titulky myslím, že máte pod videem. Jo, je to tam, kdybyste si je chtěli stáhnout. No a dáme si intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám. Tady Goldmove, Honza, Jakub, Marpan, Mišák. Tak tady máme Setros, Lucka, Martin a další. Jdu vám nastavit generování pařkojnů, soutěže, vykřičník, ahoj, vykřičník, koloto a interakce. Kdo je člen, má šanci mít kolotoč. V rámci lota se losuje na konci streamu. Skupovat se můžete v průběhu celého toho streamu a jeden z vás bude mít 1000 pařkojnů jako výherce. Tak. Jinak na konci tohoto streamu budete moci i hodnotit a hlasovat. Dáme této hře razítko a známku, ohodnotíme ji. Tak mělo by to být všechno teda puštěné. Ani nevím, kde se naposled skončili, s jakou misí, ale ono to je asi jedno. Pojdeme tu příběhovku, samozřejmě nehraju online. Ono by to bylo i nebezpečné, protože za to by mohl být ban. Kvůli neoficiální češtině. No. Já zdravím Luboše, Jakuba, Martina. Dneska jsem byl v zoo, potkal jsem tam jednou Pařana, vyfotil se mnou. A na Comic-Conu taky jeden mě tam oslovil, taky fanoušek, prej, taky se mnou vyfotil. Tak, hezký to bylo. Natočil jsem krátkou reportáž z toho, ze zoologický. Dneska byl fakt jako letní den. Prej místy někde bylo i 30 stupňů. Že to bylo snad za posledních 90 let nejteplejší 7. duben. No. No, zcela jasno, pražilo sluníčko. Doufám, že jste využili tu krásnou neděli též nějakým způsobem. A těším se na hraní teda. Pojďme na to. Luboš dává like, díky Luboši, doufám, že nejenom ty, ale i ostatní nezapomněli, že mi to dělá radost. Filip se ptá, na čem jsem hrál Kingdom Come na PC. Že to vylemování zámku je docela hardcore, jo. Na čem jsem to hrál? Jako myslíš, teďko naposled ten Kingdom Come, to bylo na Nintendo Switch. To nebylo přes počítač. No. Ale to je podobné jako hraní přes gamepad, to má taky takový gamepad. A já i ten Kingdom Come, ten původní, co jsem hrál na PC, tak jsem ho hrál s gamepadem, takže... A tohle hraju taky s gamepadem. Já hraju všechny PC hry s gamepadem, pokud to jde teda, pokud to není vyloženě hra, která vyžaduje klávesnici a myš. To, do toho se opravdu velice nerad pouštím, ale někdy se musím překonat a na tu myš a klávesnici šáhnout. Ale pokud nemusím, nechci. Za grafika té hry je úplně uchvatná, co? Já to hraju teda na maximální detaily, samozřejmě. A na to však je i stará už, jako by se dalo říct. Dáme ano, nějak se to tam nesynchronizovalo asi, jo. A se to asi přepíšete. Tak, co bychom mohli dělat? Tady se koukneme, jestli nemáme nějakou misi. Poznáme.
Je to mazec ty zámky, jo. A to. Možná, že musíš mít na to nějakou zkušenost nebo nějaký perk, pak ti to půjde líp. Zdravím Majky Bellinyho, čau. Luboš píše, však my víme, Rudo, hele, kdy razíš na jich. No, bude to, jestli vám to můžu říct rovnou. Se podívám do kalendáře tady. Pondělí už asi streamovat pak nebudu. Den před odjezdem. Bude 22. a 23. odlítám. Jo. Takže poslední stream bude 21. Takže za 14 dní bude poslední stream v neděli 21. A pak budu streamovat asi až od toho, od středy. Jo? Ale já připravím nějaký videa, sestřihy a všechno možné, takže nudit se nebudete, záznamy budou taky nějaký dopředu udělen. Jo? A budu vlastně 23 tam až 30. 30. se vracím, takže předpokládám asi, že 1. května bych vám už streamoval. No, co se týče toho hit-hitu a Itálie, tak ještě můžu povídat. Stejně ještě lidi přichází na stream, nějaký novinky. Teď si koupil zájezd, teda koupila zájezd moje kolegyně z práce, taky přes hit-hit, tak to naskočilo. Už se to blíží k těm kolům. Ještě jeden pařán, kdyby si pořídil. Máme dost obsazený už ty termíny. Ale ještě je volný, co vím, mezi červencem a srpnem, jak se to láme, tak tam je 14 dní, pak je první týden v červnu volnej a pak ještě nechávám volný září, jo. To je, tam je hezky až do listopadu, jo. Ale zatím někdo si ten pozdější termín nevzal, takže z těch, co si třeba ještě nezvolili na hit-hitu, tak si můžou vzít září. Hodně lidí si v září bere taky ještě dovolenou. Hrál se to hned kinematicky, že nehrál. Pak samozřejmě, kdo nestihne letos, tak může příští rok kdykoliv si dopředu naplánovat. No. A nebo až ten další rok klidně. No. To se nestratí. No a co se týče toho října, zatím to není 100%, ale on tvrdí, že to na 100%, že má o to velký zájem, tak až do toho června by jeden pán to vzal, on má Itálii rád a on by tam byl tu mimo sezónu, jo. Takže vlastně to budu mít od října vždycky jakoby do června. Teda do června, do května, no. On by to vzal až do toho května, příštího roku. Že by tam byl i přes zimu a tak. Já to tam udělám na celoroční obývání, takže, no. Ale jestli to tak bude, jestli to se dozvím, tak za měsíc asi. Zatím je to jenom předběžně, no. On teď tam bude v květnu, by tam měl být měsíc, tak uvidí. No, a jestli tam bude pak chtít být ty mimo sezónu, no, tak třeba bude. No. Jenom to přijde výhodný, bude tam to mít pro sebe. Jako, no. A aspoň se o ten byt postará, než kdyby tam nebyl nikdo. No. Takže jako svou výhodu to má. Samozřejmě, že to bude mít levněji, když tam bude mimo sezónu. Jakoby. Tak no. To vypadá, že ten byt bude obsazený asi jakoby furt. No. V sezóně pro vás a mimo sezónu třeba pro něj nebo někoho jiného, kdo to využije. Tak potom udělám stream z Itálie. Jo, jasně, budu streamovat z Itálie. I moře vám chci pořád. Já mám už nějaký videa i natočený od moře, ale musím to sestříhat. Takže ty ještě vyjdou snad v průběhu toho příštího týdne bych chtěl vydat, jo, ještě několik videí. Tak, zdravím Marka Maka.
No a pak budu streamat z Itálie, až tam budu, no. Tak a můžeme jít hrát, teda. Tak jsem se vám vypovídal, jak to je. Tady Mike píše, že na RTX 4080 je to super hra, taky vlastní. Jo, já to hraju přes tuhle grafiku, no. Půjdeme k tomu Dčku? To by mohla být nějaká mise. Vidíme, pokecáme. To by měl být tady tenhle ten typek. Dutch. Pokecáme s Dutchem. Není to moc nahlas, že jo? Přidáme hlas. Dixie whistling shithole. I meant about what Trelawney said about these bounty hunts. I'm not sweating as such, but maybe a little gentle perspiration. Until we know more, ain't too much harm in wasting good liquor on sweating. So? So, I think you should pay Mr. Trelawney. Máme naštívit pana Trelawneyho, jo. And who he spoke to. Take Charles with you. Oh, the sight of the pair of you would make a statue sing out its secrets. Okay. Máme i k Charlesovi. Vzít si parťáka, dobrý. Tak já se kouknu, kdo je vítězem loterie, zatočíme a pak půjdeme na tuhle misi teda. Tak Martin Kufner je třetím a 20 paškonovému gratuluju, Myšák je druhým a 50 a vítězem se stává Marpán, má 100 a je člen, tak mu zatočíme kolotočem. To je hodně štěstí. Jinak nedávno jeden pařel napsal hezký komentář, že děkoval, že tady streamuju Red Dead Redemption 2, protože to prej někdo z významných streamerů nedělá. Že to odmítli streamovat po tom, co zjistili. To je 1000 paškojnů, gratuluju tady Marpanu. Že zjistili, že ten jejich chat je dost vlažný. Respektive, že to asi divácky nebo nějakým způsobem není tak populární, jak by si představovali, tak tu hru odmítli jako hrát. Jo. No ale já nemám pocit, že by náš chat byl nějaký vlažný. Asi díky tomu, že tu máme taky ty soutěže, že jo. Teď zrovna Marpan vyhrál. Ale třeba v lotu si koupil jenom los René Korunka za 10 jako 10 losů a někdo jiný nesoutěží v lotu, to je nějaké divné. Tak soutěžte v lotu taky, využijte možnost vyhrát 1000 paškojnů. Martin třeba teď vyhrál, ale vy můžete vyhrát též ještě. Takže Martin má teď včetně ty tisícovky 33 873 paškojnů. Gratuluju. Tak kde máme toho typka Charlesa, nebo jak on, že se jmenuje? To bude asi ta tečka bílá. Nebo žlutá je spíš, jo. Já nevím. Jsi to ty? Je to on. Charles, I need you for some business in town. Come on. Okay. Tak máme asi na svýho koně. Bych ho měl vidět taky na mapě svýho koně, že? Tamhle. To já nevím, který kůň je můj. Čili to bych měl mít označený na mapě, ne můj kůň. Já to tam nevidím, dole. Mám ho na druhé straně, tam je nějaký vykřičník. Tady ten je můj asi. Myslím si, že jo. Jo, to bude můj. No. Tak pojedeme, chlapče.
Tak jsem ready. Co, pojedeme k tomu křížku, co tam je označen. Je, tam bylo zapřáhnout koně. Y, to je slíz koně. Ačkem ne, jeď. Jedeme za Trelajvinem, takový divný jméno má. Where they're coming from. Okay. And your deputies now. A co by se měl po cestě, když nám také označuje. Soon as we laid eyes on that fool of a sheriff who runs that town, I knew Dutch was gonna play him like a fiddle. On the run from one bunch of lawmen, working for another. Interesting. Hiding in plain sight, Dutch calls it. Zdravím Renátku, ahoj. Jaroslava zdravím. Red Dead Redemption 2 a Zaklínač 3, nejlepší hry, viď? Já si myslím též, to jsem. A ten, bohužel to je Red Dead Redemption 2, nemá takovou popularitu jako třeba GTAčko. I v tom online, tam to dostrádá tady ten online. A streameři to taky nehrajou, prej. Přitom taková peckovka, jako. Fear not. He's just a cockroach in fancy breeches. But he gets into nooks and crannies the rest of us can't. We just need to find him before he scurries off again. Why are you getting off? Ještě mám nasednout na svého koně, když už jsem skoro na místě. No dobře, no. Já zdravím na všechny pařany, díky za lajčiky, no moc jich nemáme 27, je to slabota. Míšák se ptá, jestli jsem měl už misi, kde můžu skrotit divokýho koně, to jsem myslím ještě nedělal, nespomínám si. Podívám dovnitř. Someone got here first. Něco čornout. So it seems. By the looks of things, on použije orlí oko k prohledání, jo. Check the house. RBčko, cigareta, nebo co vzít? What do you think? Či se dělá to orlí oko? Musím zjistit. Big struggle. Pretty recently, I'd say. I guess maybe 12 hours ago. But no body? Not yet. What are you doing? Let's go. Přemýšlím, jak se dělá to orlí oko. Není to nějaká z těch šipek na tom? Já už jsem to byl. Aha. Už to podržím nebo krátce? Tohle nebude asi orlí oko, ale je to černý. Šipka nahoru. Ne, to je přivolání koně. Tohle je aktovka. Já vím, že nějak to tady bylo. Když jsem to dlouho nehrál, tam se dá i zpomalovat přece. Při boji, že se to můžu zpomalit. Taky nevím, čím se to dělá. Prohledat zásuvku. Se podívám do zásuvky. Tak tam nic není. There's some blood here. That ain't good. Tohle je dřek. To se nepotřebuje. Vymění to. To může být nějaká klávesa, která se musí díl podržet. Tohle je mapa, když to podržím dlouze. Když krátce, tak to je tohle.
Tady si volím kameru, můžu mít pohled vlastních očí. Pak tenhle. Asi nejlepší kamera je... Tohle už moc oddálený. Tohle asi bych nechal. Zmáčknutí obou páček současně. No vidíš, to je jediný, co jsem neskoušel. Máš pravdu. Ty vole. No ty to taky hraješ, vej? Ty jsi to prostudoval. Je to tak? No. Tady vidím nějakou sváču. Tady je nějaký šuplík, ten bliká. On je to je zpomalený. To je možná to samý. Odešel ve spěchu. Není to i ten zpomalovací režim při boji? Asi jo, myslím, že když se to zmáčkne. Tamhle ještě něco na postel. On jde hrozně pomalu, ale přitom. No. Zásuvku prohledat. Jo, tam něco je v zásuvce. Něco tam bliká. Ale vzít to nejde. No, nenabízí mi to, abych to vzal. Tak ještě tady koukám. To jsou ty cigarety, že jo? Nemůžu víc nosit těhle předmětů, už mám dost cigár. Tak tady je to asi prohledané všechno, bych řekl. No ale ještě můžeme možná i tady vedle, že jo? To máme ještě venku a další ten. Můžu podívat semhle. No, vyrazíme to. Nejde to vyrazit? No, tak takhle ne, tak zkusíme to třeba oknem. To je otevřený. Tady je otevřený. No, tak dobrý, tak tam vlezeme takhle. Co tam? Kdo pak nám dal ohňostroj Milan, jo? Nevím, on tam nějak nic nechce, ale to je jediná možnost teda. Tady ještě něco na stole. Ono tady to ukazuje všechno, co se dá eventuálně sebrat. Tady se do toho okna nevezu. To je takový jako výdejní stol, ten? Nejde, nevím. Skákání je X, tak bych to typoval třeba na skákání. Ale jsem taky zkoušel X, nejde. Y taky, to je jako vlíz na koně nebo slíz z něho. Tak asi nic. Zkusíme použít tu intuici, to mi možná ukáže směr, ne? Ono mi to ukazuje trošku směr, jakože tady možná. Takové jako vidíte tu stopu kouře? Ta by šla někam tam do zádu. To se mi nezdá. No, jako ukazuje to takhle. Tam určitě není. Když tak tam pak pojedu. Myslím si, že... Taková harmonika se nám tady hudebně rozjela, že jo? Jako na správném zápoje. Enrico Morricone. Známý to skladatel těchhletěch. A já nevím, jestli na tohle dělal hudbu, já myslím, že ne. To vím, že...
To tu možná, že už jsme to prohledali, že máme je dál, že mám nasednout na koně. To tady už mi to nic neukazuje. Zkusíme to, uvidíme. Tak jo, no. Stopy zvířat ještě bychom mohli vidět. A to se potom táhne zpátky, že bychom jeli podle těch stop. Asi jo, možná. Půjdeme podle těch stop. A tady jsou i mrtvý zvířata, koukám. To jsou nějaký srnky tady sundal. To je nějaký pytlák. To jsou pachové stopy zvířat, jo. Get Sean after the bar fight? I swear he talked the whole way and never actually said a damn thing. I thought you knew. That's his special talent. They could be 20 miles away by now. Hey, wait for me. Arthur, you need to stay with me. So, you were saying? We can track them that far if we need to. Depends on how much you want to find them. Yeah, I still ain't sure about that. Hey, look. A už něco zahlí. No a ta pachová stopa tady končí, tam se musím vrátit. On odbočil. Jo, tady odbočil, no tak to bude asi tady možná. Nějaký tábořiště. Zdravím Morderaka, čau. Excuse me. Yeah. Have you seen him? We're looking for our friend. I don't think he's here. You seen a strange sort of feller? Sort of formal? Strange? Sure. Formal? Nah. He uses a cane. Looks a lot like this one. Yeah. All right, you two. Where the hell is he? You both better get out of here. Bude rvačka. Ty, já nevím, jak se bojuje. Bčkem asi teda. Jo, ono se mi to tam pak psalo. Dobrý, to jsem si dal, tak bych mi měl pomoct ještě tady. No, on už ho taky má, tak je to dobrý. Máme ho vyslechnout. Mluv. Trošku přimáčkne. Otázka. Tak vrazi. Budeme se ptát znovu. Okay, okay, for Christ's sake. I took him to a cabin over by the cornfields. V nějakých chatce z kukuřice, jo. Down the path there by Braithwaite Manor. Tak, uškrti uvolnit. A co uvolnit, nebudu ho zabíjet. Let me see you again, you hear me? You got lucky there, my friend. Musím každého zabíjet. Rudo, neurobíš kouzlo? Tady si můžeš urobit kouzla, máme tady. V interakcích, myslím, že vykřiční hůlka nebo kouzlo, možná se jmenuje nějaká interakce. Můžeš čarovat všechno. Tak. Já vlastně to okradu. Jsem ho zabili, já jsem ho zmátil akorát. Zlatá spona, to se prodá, to bude dobrý. Co by jsem tady ještě čorl? Teď se podívám, nějaká flaška na zemi. No to asi nebudu brát. No tak jdeme teda, no. Jdeme k té chatce kukuřici, nebo blízko kukuřičného pole.
Co stopa nám něco říká? Já nevím, ta stopa ukazuje spíš v obráceně teda. No, asi ho budu následovat, protože on ví kam. Můj kolega. Já to nevím. Ta stopa vedla tam k tomu táboru. Hele, tady zvířátko. Co to je za zvíře? Kdo to zná? Sell his own sister to save a train fare. He don't know how not to talk. He don't know where we're holed up, though. At least I don't think he does. I don't know why Dutch still deals with David se ptá, jestli nebude dubbing na konzolích. He's got his uses. Jak to myslíš? Jaký dubbing? Loyalty matters to Dutch. Of course. But it's Trelawney. Já nehraju Kingdom Come. Já hraju Red Dead Redemption 2. Tam asi žádný český dubbing, jestli myslíš, nebude. A jestli se chceš bavit o dubbingu Kingdom Come na konzolích, tak je na Switchi. A je na PC. Na PlayStationu a Xboxu nebude český dubbing. Já kochám, to je tak pěkný. Okay, here's the cornfields. Jo, ty mluvíš o titulkách. A psal si dubbing. Jestli nebude čeština jako české titulky na konzolích pro Red Dead Redemption 2, nebudou. Jsou neoficiální. Tyhle jsou od lokalizace.ne. A aby si mohl bezpečně používat, tak musíš mít deaktivovaný online hraní. To je jenom pro příběh. Nejsou oficiální. Takže nezahraj si na konzolích nikdy. Jo, vlastně jo. Určitá možnost existuje. Dělal jsem na to videonávod. Ten videonávod neviděl. Ta možnost je mít češtinu kdekoliv. Na všech systémech. I na konzoli česky. Přes AI překlad. DeepL. Je ta možnost. Zelgo můžeš hrát češtinou. Tohle můžeš hrát češtinou. I na PlayStationu třeba. Budeme střílet i tady třeba. Se budou ukrývat v kukuřici teď. Počkej, já použiju. Hele, to mi ukazuje i stopy, kde byly vidět naposledy, že jo? To je dobrý. Ale už asi se střílí. Slyším, to bych se měl skrčit, jo. O, Seth Rolls nám poslal zlatý příspěvek, díky, já ti to převedu pak na packoiny. Tady byli naposled. Tak oni jsou tam, jak je ta chajda. Tam jsou. Se vrátili. Tam máme koně. Ne, tady to je označený. Tady.
teď co vidět? Co vidět tam? A tam už jsem byl. Tady. Buď mám jít někam k vodě, tam dozadu, asi jo, anebo Pane naopak. Citrus daroval 100 korun českých přes superchat. Malej příspěvek pro pařanský ráj. O, díky. Já si myslím, že oni budou asi někde tady spíš. Na tu druhou stranu. On tam míří do toho pole jako zbraní, kdyby měli být tam. Ježiš, Transformers, jo. Se to zabili, to jsme na divokém západě. Že by se ukrývali fakt v tom poli. Ale tady to bude. Teď se mi to na mapě označilo, jako že to tam. Jo, oni jsou schovaný tady, to. Je, on už je tady, ty vole. No, jsem měl za zády. Někde tam byl zašitej, no. Já si vezmu věci. Ukrademe ho. A to nebyl jediný, určitě tam ještě někdo bude. Já to prohledám, já si myslím, že budou to možná tady schovaný. Tak tady by mohli být. Třeba bude nahoře, kdo ví. Půjdeme se podívat nahoru. Tady to vypadá opuštěně, tak tady asi ne. Se tady na něco i podívat. Jo, hele, něco tam pobíhá. Chtípek! Je tam schovaný kukuřici. Šmejte jeden. Dobrý. Kolik jich bylo? Jedno jsme dostali, ale to asi nebude všechno. Já ho zase okradu. On se schovává za to strašáka skoro. To vypadá hezky, to. Tam kousek od toho bytu v Itálii je takový domeček a on tam má dva strašáky, chlapa a ženskou. Je to moc hezký, já jsem vám to natočil. Budete to mít v podcastu, vyjde to na kanálu. Relaxační ráj, jo? Asi v příštím týdnu. Tak se pak můžete pokochat. Takže ten byt je dobře hlídaný i strašákama, tak je to dobrý. Hey, I see something on the ground over here.
Tady to máme prohledat, ještě jeden tady má být schovaný prej. Jde tady v kukuřici. Nevidím. Ježiš! Co to bylo? On mě tam chytil. A nebyl vidět vůbec. To bylo naskriptovaný trošku. No. Get out of here. You have my friend. He's not your friend. I'll give you money. Be quiet. Ty vole, on mu hodil kudlu takhle do ní. Co byl dobrý, co? You should have taken the money. I know. I'm a fool. Shit. Thank you. Of course. You okay? Yeah. Já ho ještě chci okrást, já koukám, že nemám moc času teda. Chci okrást, tak. To tady střílí, ale to víte. Se střílí někde odtamtud, to. Oni jsou tam, jak jsem to prohledával, předtím tam nikdo nebyl, to ještě jeden nahoře. Ty zapaskojny. Dobrý, to se sejmu a nabiju si a ještě toho nahoře pak. On už tam jde kolega nahoru, ale já to radši zkontroluju. Vypadá to, že teď tam není. Nahoře, já ho nevidím. Někde tady nad dáma. Tam budu muset asi vyjít zase nahoru to. Za ním. Tady je to. Poslední jo, tak jsme ho sundali, dobrý. Že bych se za jeho bouchačku, vzácná kuličková puška. Já mám Lancaster opakovačku, to je asi lepší. To si nechám asi tu opakovačku. Anička má ráda hady, jo. Marpan koukal. Vidíš. Tady si můžu přehodit, bych chtěl nějakou jinou. Čisto týhle možná bych to vyměnil. Lancaster opakovačka tam není špatný. Nevím. I thought you wanted to get out of here. Já si to nechám, jak to mám asi. Na dálku je dobrý s tou pistolí, no. Ježiš, jsem ale nešiká, měl jsem po schody. Tak asi jdeme na koně zase, pojedem. Anička má ráda hady z betonu. Ty vyrábíš hady z betonu nějaký nebo něco, Aničko? Já nevím vůbec. A živíš se taky nebojíš, jo? To si odvážnáte. Byl jsem v zóno, ale zrovna na hady jsem se koukat nepřišel.
Přišel jsem se podívat na Rudolfa, ještě ho neodstěhovali do Itálie. Tam můžu prohledat tašku sedlovou. No, mám nějaké prachy, to nebyl můj kůň. To bych mohl tady taky pohledat. Tady bych mohl pokecat s tímhletím týpkem, ne? You okay? Never finer. So, who was they? Zdravím Trashfixe, čau. Attached to Cole Stoudemire. Pavel si dal po roce pivčo. Dneska jsem taky měl. A dal bych si zase. Jak se má Rudolf? Dobře, byl spokojený. Ještě neví, co ho čeká. A on se bude mít v Itálii dobře. Asi se těší, no. It might be best if I stay with you, gentlemen, for a while. Can't go back to that caravan now. All right, Charles. You take Trelawney back to camp. I'll catch up with you. Okay. There always seems to be more. More and more civilization. I want to get back in the open country of the West, or what's left of it, but even that ain't the way I remember it. Mise splněna. No. Můžu podržet pro podrobnosti. To jsme dělali misi kouzelníci pro sport. Arthur a Charles jdou vystopovat tady někoho v pronajatém karavanu na Rodosu. Rodos, to bych si představil nějaký ten ostrov, ne? To je v Řecku, myslím. Tady nějaký město se jmenuje asi taky jako Rodos. Tak, kam bychom mohli jít, když si dáme tu mapu velkou. Tak máme tady jednu misi. To není tak daleko, tak bych to asi vzal. A jedna je tady ještě. Dutch ti řekl, že se máš sejít s Johnem a ještě někým. Něco s koňmi to má. Kůň, maso k večeři. Budeme jíst koně? Uděláme konský salám? A nebo? Někdo se mnou chce mluvit. To je asi v tom táboře, ne? Já myslím, že to je tábor. To ne, tak dáme toho koně, to mě zajímá. V téhle lokalitě moc často nepobývám. A pak je tady ještě jedna. Vloupej se do domu a získej zpět jeho majetek. To je hezký. Tak to dáme pak. Já si zavolám koně. Dělám si šipkou nahoru. Jo. No, to je takový mlžnej opar tady. Hele, už mi jde naproti. Slyšel mé pískání. No a v rámci mise to si tam můžu označit cestu. Uděláme si cestovní bod. Ještě můžu jako přidat značku, jo. Ne, máme cestovní bod, to stačí. Filip hraje Zaklínače 3, to je dobře. Už hraješ datadisk, jo. Hele, Filipe, nebyl jsi to ty, co tady říkal nedávno, že PlayStation 5 Pro Sony oznámila, že vyjde příští rok. Nebyl jsi to ty? Jen tak se ptám. Hey, mister,
Pěkný kůň. Hele, mám, můžeme si dát závody. Přijmeme to. Proč ne? Ty vole, já už vystartoval. Já nevím, kam mám jet vůbec. Ty vole, kam mám jet? Jo, po té trase tamhle ty. Já si to budu muset zkrátit trošku. Ty vole, já nejdu úplně po té cestě, co mám. Kde bude končit ten plot? Ty vole, já mám odbočit už. Dobrý. No, ona má náskok, jo. Doufám, že to doženu, že mám dobrý koně. Vypadá, že snad jo. Já mám mu dát nějaký žrádlo. Teď asi ne. Není čas. Ale dobrý, já jsem předem. Mám fakt rychle koně. Hlavně ne, teď nespadnou. Takhle půjde dál. To vyhraju, pokud se mi kůň neunaví. Ono je skoro těsně za mnou. Tady už vidím cílovku. Ty vole, debil! A skončili jsme. Dokončil si dostih jako první. Tak jo, tak jsem vyhrál, jo. On se zasekl za stromem, chudák. To mě úplně přibrzdilo. Ale napsal, že jsem vyhrál. Získal jsem schopnost rychle něco. Tak jsem vyhrál. No tak dobrý, napsal mi, že jsem vyhrál. A to bylo teda o držku, ale už jsem si myslel, že ne. Já se podívám k vodě, tady je to hezký. Se můžu pronajmout, půjčit, černou, nemůžu, tak si jako to zasurfařil. Jsou mušličky, jich je také moc sbírat. No nic, jdeme ho vysvobodit, chudáka, on tam je úplně celý uvězněný. Ty vole. On se jmenuje Pařaňák, hele, jsem ho nazval. Pařaňák. Vodit. Já ho zkusím vodit. Pojď, jdem. Dostaneš se z toho. Dobrej. Tak jo, tak teď jdeme na tu misi. Chudák koník, viď? To se ještě vyhrál. To se vyhrál. Já myslel, že ne už. Když jsem to viděl, tak se řeknul těsně před cílem tohle. Uznali mi to naštěstí. Kdo byl jsi někdy ochotný v rámci představení ukázat tvůj notebook, Rostrings a nainstalovaný systém a hry optimalizoval tak, aby silně nehučil? Já jsem ten notebook tady prezentoval. Instalovali jsme do něj hry. To všechno jsem dělal. Jo, co se týče toho, aby nehučil, tam vyloženě jsem tam nedělal úpravu, aby nehučil, ale já ani nevím, jestli hučil, já myslím, že ani ne. Ale někdo mi tam psal, že nějaký ty teploty nejsou úplně ideální, když notebook je na 100 stupňů, je stavěný. Pro něj to není nic. Dneska ty teploty a ty procesory jsou stavěny na trošku jiné hodnoty. Každopádně podle nějakého návodu, co mi někdo poslal, a myslím si, že je to pod tím videem, tam někdo napsal, jsem to nějak upravil, nějak ty takty, oni běžně se upravit na notebooku nedají, ale nějak se přepsal asi nějaký ten
Farmware nebo něco. A je dobrý. Výkon je srovnatelný a teploty a jsou dobrý, no. Ta hlučnost taky tam. Není hlučný. Ježišmane, to prdele. Oni se zabili. Já si tady co vám povídám, myslím si, že jsou kamarádi. Oni nejsou kamarádi, oni mě varovali a chcípl jsem. No. Ten můj rozstring se téměř high-tech, jo. Vidíš. Rudo, jak prý to PlayStation 5 Pro až příští rok? Že to byl apríl. Aha. Jo, to byl apríl. To bylo první. Aha. Jo, takhle. A kdo to psal? Filip to psal. No, on říkal, že to Sony oznámila, no. A to víš, že jsem si říkal, mě taky podezřelý. Většinou Sony taky dobře neoznámuje. Ani PlayStation 4 Pro furt držel hubu. Nechtěl říct, jak je to s ním. Všude se o tom psalo. Až tak měsíc, nebo možná dva měsíce před vydáním začal oficiálně o tom mluvit. Takže on bude mlčet do té doby. Ten musí prodávat ještě PlayStation 5 v obyčejné, že jo. Tak jdeme to. Zase na to. Já si tam budu dávat většího majitna ten. Zdravím Adlera, čau. Jsme na divokém západě, no, je to tady nebezpečný. Když působíš jako zástupce šerifa, kde je nemůžu používat zbraně a působí potíže, aha. Tady už jsme jednou byli, tady si to pamatuju. Teď jsem někdo úplně jinde. No, ale dělám tu misi maso k večeři. Arranged a meeting, I believe, about some horses. A fellow with a scar and a Mexican. Yes, sir. Out by the stables. Tam to nebylo v rámci misi, jak na mě zautočili. Prostě jsem se jim nelíbil. Čuměl jsem na ně blbě, připadali si v ohrožení, tak po mně začali střílet. Já si to zkrátím trošku, já nebudu tady to objíždět. Jedu rovně. Tady v tom kostele, jo, něco. Ne, tady. Stáje s koňma. Tady je nějaký raněný kuň, který zpracujeme na salám, nebo co? Dozvíme. And have you met my partner, Arthur Morgan? No. I met your son, the sheriff. Okay. Mr. Gray here was saying how he had problems with a family. A family of degenerates. Oh, well, nobody likes degenerates. Hag and her inbred sons. They ruined this county. They killed my uncle, you know. That ain't right. Problem is, we can't be seen to get too close. And? We've got gold, Yankee. We've got gold. I ain't no Yankee, friend. I ain't nothing. My daddy came over on the boat from Scotland. I'm Scottish. And the Braithwaites? Goddamn peasants. I don't know. Mongrels. Slave fuckers. All you gotta do is look at them. How much gold? Enough. These are prized horses I'm talking about. Them they'll get you 5,000. 5,000? For horses? Easy. Where do we sell them, these $5,000 horses? Over in Clemens Cove. Fellow over there will run them out of state and give you 50 cents on the dollar. Mister, you got yourself a deal. Just keep us away from this. Publicly, I mean. My sense is we keep all horse wrestling away from the public. Mr. Empiricus si pořídil notebook, jo, teda podle toho, co čtu v chatu. A chceš, abych s tebou posadil a upravil, na to já si nebudu mít čas, hele. Ale podle těch videí, co jsem dělal na ty grafické karty a pak na ten notebook bych si poradil sám. Tam jsem to ukazoval, jako.
Nebo kdybys něco nevěděl, tak dej vědět. V tom Mr. After... MSI Afterburner, tam programu, tam se dá nastavit. Ale tyhle notebooky mají vlastní aplikace, kde se můžeš upravit otáčky a hlasitost a všechno. To tam k tomu jako máš, nebo pokud jsi vzal notebook bez systému, tak si to tam doinstaluj, tam Windows a potom... A to asi s Windowsem máš. Ovladače jsou na internetu k tomu notebooku. A každá značka má vlastní nějaký program v rámci teplot a otáček a sledování a tak. A ty máš ten Asus, ne? Asi, co jsem tady měl já, nebo myslím, že jo. To byl Acer nebo Asus? Už nevím, co ty. Protože Marpan má, myslím, Asus a já jsem měl, já mám Acera. Oba dva notebooky jsem tady ukazoval a upravoval. Pusti ty videa, budeš chytřejší. Tak a jinak jste psali, že Ronin nevypadá moc dobře, jo, tady se Pavel těší na PlayStationovku, která vyjde pro PC. Ghost of Tsushima. No já jsem toho Ronina viděl jenom jak hráli teďko na Comic-Conu včera. Tam měl stánek PlayStation, tak ho tam všude měli puštěný, protože to je vlastně jediná PlayStation exkluzivka, jakoby nová, která teď za poslední dobu vyšla. A tam, co jsem tak letmo koukal, tak to nevypadalo úplně nejhůř, jako no. Ale Ghost of Tsushima je hezčí, no, co si budem povídat. A až dohraju zase nějakou PlayStationovku, třeba God of War, který jsme hráli včera, tak pak se pustím do ty Tsushimy, no, to chci taky dohrát. With Mr. Braithwaite, I believe. Yeah, I never heard about any of this. A partner wanted to make a significant investment in some stables down here. But perhaps we should look elsewhere. Well, I... Okay then, but head on up to the stables. A ty máš ten Asus ROG, to je ten stejný asi nebo podobný, co má Marpan. Tam ani problémy s hlučností nebyly. Ten tobě přijde, že je nějaký hlučný. Ten byl v koho? Ten notebook. Tady si někdo chce stáhnout češtinu do Red Dead Redemption 2. To si stáhnej z našeho webu. Přes chat už to nejde. A nebo si to stáhni na komunitních překladech. Ty to mají na stránkách taky. Je to úplně druhá, podle chronologicky, nejstarší čeština, co tam mají. Tam myslím Hogwarts Legacy jako první a Red Dead Redemption jako druhý. Tak tam si tu češtinu taky stáhneš. Jo. Heads down, play cool. Head around the front, hitch up there. Alright, let's hitch up here. Ti přijde, že je hlučné, jo, jako lokomotiva. Let me do the talking. Mám jít k tomu typkovi asi stájník. Má na starost stáje. Dáme pokec. Can I help you boys? I hope so. Heard you got some horses. We always got horses. Fine horses, I mean. I don't get you, friend. Yeah, you do. Come on. Listen, why don't you get out of here?
You, Scarface, and your greaser buddy. Whoa! I don't like officials. We ain't officials. We're connoisseurs, looking to do some breedings. Come on now, partner. Okay, fine. Follow me. These here's mainly the studs available for purchase or for working. If that's what you're interested in. What is your boys interested in? We represent a famous stable and stud farm from Saratoga. Is that so? Unofficially. Of course. This here's Cerberus. Mám ho tiše sundat, jo. Takže takhle. Trošku ho přiškrtíme. A je to. Trošku víc, no. To se mu zlomil vás pravděpodobně. Teď si vezmeme šátek. Mám se vybavit šátkem, jo. Počkej, to mám někde tady v položkách, ne? Tady. Tak, tady. Já jsem docela to... Na ty špatný zlý straně na to, že dělám pro šerifa, co? Teď čorneme koně nějakého. Třeba tohohle bílýho krasavce. Musíme ho uklidnit trošku, on je celý hotový. Budeme kamarádi, neboj. Teď se mu poplácáme ho ještě, aby byl v pohodě. Jsem tvůj nový tatínek, jo. My se zkamarádíme. Já ti dám pak brkvičku, něco dobrého. Tak. Co je? Jsem něco zkazil? Trvalo mi to dlouho. No já si s tím furt to, kamarádi, tak nesmím tak dlouho. Tahle hra se ti načítá dlouho, jo, na tom notebooku. Dobře ty, dobře si to udělám, no. Mám tě rád, jsi jako ale myslím. Musím ho sejmout znovu. Přes nebudu s tím koněm tak pát. Nasadíme rychle šátek a jedeme pryč. I'll grab the white one in the middle, you get the other two. Relax, boy. Come on. Good boy. Easy now. Hey, easy now. Marston, you're gonna tether him up to Javier's horse. Okay. Javier, you're gonna lead the stallions. Whoa, whoa, easy. Zvoně neposlouchá. Dávám vodit a nic? To jako mám pak ukrát? Předtím mi to nabídlo vodit a já jsem to nevyužil. Za chvíli ta mise bude neúspěšná, mi se on kope to. No, dobrý. Vodit, teď to jde. Tak jdem rychle, tyhle. Jo, musel jsem ho přesvědčit, no. Už mi uvěřil. Okay. What are you doing? Let's go, quick. Teď nás budou honit, to. My budeme střílet. Jsme zloděj koní, to. Hlavně, jak nám ty koně nezastřelí, to. Jo. Ty vole,
jednoho jsem sejmul. Měl smůlu. Jo. Ne, dobrý. Já už jsem myslel, že se to schytal já. Tyhle. Jak se to zpomalilo, tak jsem se viděl mrtvej. Tyhle. Jedu dobře? Moc ne. Dobrý. Dobrý. Vypadá, že jsme asi se třásli. Co je? Mise neúspěšná. Za co? Ztratil jsem koně? Já ztratil koně? Ne. Jsem se hlídal všechny koně. Tak asi jeden se zabije. Musím to víc sledovat. Prostě Rudo, jednoduše přeinstaluješ mi ho. Hele, já na to nemám čas. Já teď řeším tu Itálii. Jsem rád, když stíhám vůbec stream, ještě musím posouvat, že mám streamy od 9. A letos asi čas ani na tohle vůbec mít nebudu. No. Minimálně do září ne. Jo, ani by jeden den volnej. Takže... Ježiš, zase! Zase musím na tohle soustředit. Jsem měl jet někam jinam. Musím toho koně nějak chytit. On se nějak zaběh, jak byla střelba. Se vyplašil. On se utrhne totiž. Asi. Jo, teď se utrh, tenhle ten černý. No. Teď bych ho měl chytit asi do lasa, ne? Si připravím maso, to. Já ho zkusím chytit. To mi to nepovedlo. Tak ještě jedno. Koně jsem do lasa nikdy nechytal, člověka jo, ale koně ne. To. Ne, mám ho, dobrý, hodnej, hodnej. Pojďme se vrátit. Dobrý. To je tak hezký, to je úplně jak doupravdy, to. Taky si to říkám, no. Ta manžel tým si to taky libuje, tu grafiku. No. A ty pohyby toho koně a tak, to je úplně super, to. Clemens Cove is just over there. Come on. Let's get this over with. Co? Půjde ten kluk s nima? Není uvázaný teď. Jde na volně. Ale poslouchá, hele. Tak já se ho budu hlídat, aby zase nezdrh. To je nějaký kajínek asi. Dobře, uzavíráme to. Poprosím odkaz na hity. Kouknu se do popisu. Jestli tam je. Co jestli tam je? Jako volný pobyt. No, kdyby si vzal hit,
třeba na týden s Rudolfem a domluvil by se, že tam jeli, ty by si vzal ten svůj notebook, tak tam třeba budu mít čas se tě na to kouknout. Jo? Ještě tam je volný termín, je tam, jsem to říkal na začátku streamu, je tam první týden v červnu volnej, potom 14 dní mezi červencem a srpnem, 14 dní, jo, přímo jak se to láme, poslední týden teda v červenci a první týden v srpnu a pak v září, jo, je volný a jinak je obsazeno, jo. Tak. Můžu slíst koně. Vypadá to krásně a přirozeně, si libuje Retro Vlasta. Jsem opět malý kluk a pomáhám tátovi s poklidem koní a krav. Jo. Jo, takhle, že jsi opět malý kluk, jasně. No, to je hezký. My pokecáme tady s tímhletím. What you boys want? Heard you pay good prices for horses. Oh, we'll buy more or less anything, Pop. That so? Sure, Pop. I'm Clay Davies. That's my brother Clive. We're twins. John, Arthur, Javier. So what are you? Cuban? No. I don't like Cubans. That so? Maybe. Why, what do you care? You ain't Cuban. Maybe I like Cubans. Ooh, you're funny. He's funny. Ain't he funny, Clive? Clive don't talk. We're twins, but I was born first. He came out all yellow and black, but he's okay. Sure. Yeah, I know these horses. They ain't yours. But I like you, and I'd give you 650 for them. I was told we could get up to $5,000 for them. And I was told the moon was made of ladies' tears. Only it ain't true. Not one little bit. But... I like you boys. But I ain't got more than 700 on me. You want it? Or you want to ride them fellers into town? And maybe someone there will hang you. We're gonna need more than that. I ain't got no more money, Pop. Here. Take it or leave it. Uh-huh. All right. Goddamn fool, Marston. Ain't no one around here got $5,000, boys. But nice meeting you. See you boys again, I hope. Come on. Yeah. Close the gate, Clive. To byla taky hezká mise. Tady všechny ty mise jsou takový pěkný. Imagine we was gonna be wonderfully rich. At the end of it, we felt like prize idiots. Mise splněna. Můžeme podívat na podrobnosti v rámci téhle mise. Kůň maso k večeři. To jsme teda neměli jíst koně nebo krátct maso, ale ukrátct cené koně, který jsme prodali za $5,000. No ale co s nima udělají, to už nás nezajímá. Jestli jsme prodali do restaurace. No, nakonec jsme ty koně teda ukradli, no. Mr. Empiricus píše, že to, že by... Já jsem ti poslal odkaz, ale přispěje jenom jestli v rámci třeba toho ubytování, jestli tam chceš, tak abys to využil, no. Nebo to můžeš někomu dát jako voucher, nebo jenom symbolicky, no. Ale každopádně tím, že přispěješ, si jako nekoupíš, že ti ten notebook udělám, protože já na to nemám ten čas, no. Víš? Tak ještě dáme jednu misi. Já myslím, že bychom jednu mohli.
Rudo, když zase pojedeš do Itálie, natočíš mi pořádně moře a okolí. Já už něco natočeného mám, a chci to příštím týdnu vydat na relaxačním ráji. Ono bylo to moře docela divoký, ale ono není běžně takový. Ale je hezký, je tak, jo. Ono bylo, foukalo a bylo trošku oblačno, zrovna když jsem tam byl. Každopádně jsem natočil tu cestu k moři, od toho bytu a to moře, takže vám to chci přinést. No a to okolí taky, mám to natočený něco z toho, no. Takže uvidíš. A jinak, kdy tam pojedu, to bude za 14 dní. Vlastně poslední stream před Itálií bude 21. dubna. No a pak ten týden budu tam. Vracím se nějak toho 30. Jo? Za 14 dní tam budu. Tak, ještě jednu misi teda. Co můžu vybrat? Co vyberem? Co je to tečko? Chce se mnou mluvit. To bude asi hlavní mise. No, tak jo, tam to zkusím. To nebude on. Jsme tady. S tím letím. Jestli mám čas? No, na drobnosti jo, ale jako na notebooka teď ne. Tam byl zženštělý s dvěma z. Si myslím, že to je chyba toho překladu. Tam někdo. I found something interesting. Have you ever robbed a stagecoach? No, never. I would have even thought. Of course I robbed a goddamn stagecoach. You know I have. And what's the problem with stagecoaches? The armed man attempting to put a bullet in your head? Not quite. The odds. I mean, is it worth the robbing? Sometimes. I know. But, well, if you'd like to come with me, I can introduce you to a new best friend, and he's going to give you all the decent, robbable stagecoaches a hot-blooded degenerate could require. Well, I could require a whole lot. Tak, nasedeme na koně. No, hlavní cíl byl splněn. Ten byl splněn asi hned po třech dnech na tom hit-hitu. Ale máme tam pak ještě tabulku právě podle toho, kolik se vybere, tak se ten byt jako zvelebí a jako by tam bude víc možností, co tam se dá využít. Teď jsme dosáhli koloběže, který jsem pořídil už. A pokud to vyjde, tak budou i kola. No a co se týče těch streamů zvaření a pokročilých nějakých streamů až třeba ve 4K, tak to by bylo finančně hodně náročné, to se asi nepodaří. No. Ale jak říkám, hlavní cíle splněna, to je důležitý. Ale ještě zbývá týden do konce, tak se to ještě může změnit. Každá korča dobrá. Tak já nasednu teda na koně. Because what can possibly go wrong there? Well, lead the way and we'll find out. You sure seem to have got about around here. You know me. I like to make friends in low places. How the hell you end up down here anyway? I could ask the same of you. To jsme si to mohli zkrátit, protože mě to mapa ukazuje, že by mohli jet tudy. Ono to vždycky směřuje po cestě, ale to já nepotřebuji.
To se to výrazně zkrátilo. Excellent returns for the investor of a certain financial standing. Until, well, that unfortunate run-in with the law. Yeah, that's how it goes. Thanks for disappearing on us during that Sean business, by the way. I've done my part. Each to their strengths, dear boy. You know, you boys... Ještě omrzela ta palmastera si. Jo, teď v příštím týdnu vyjde několik těch videí. Ohledně toho bytu a tak. Bude to na relaxačním ráji. We can hitch up outside. I'll make the introductions, Arthur. A taky vyjde. Díky za oběma 20 paskojnů za to. Taky vyjde video z dnešního výletu v zoo, jo, kde jsem byl naštěvě Rudolfa Sluna, který se chystá na nový pobyt v Itálii. Bude tam v severní Itálii v zoo. Natrvalo by tam snad měl být právě. Hang back a bit and let me do the talking. We don't want to scare him off. Doufám, že nejdeme vykrát z banku. Mám trošku obavy. Tady si koupuju odpusku. Přece na poště. Dandy. And you, friend? Like I said, times are tough. My missus is a bad woman. Terrible woman. They often are. But how's work, Alden? Terrible. Wages got cut again. They reckon they just invented a new horse's carriage will be the end of us. They've been saying that nonsense since they invented the wheel. The wickedness of bosses. I know. My comrades here and I are greatly discouraged from the adequate fulfillment of our duty. A discouraged man is no man at all, Alden. No man at all. My friend Arthur here has a present for you. Zaplatit. Oh, nějaký prachy mám. Ain't you kind, sir? Call him Arthur. Je to nádraží, no. Ale na tom nádraží právě, Mišáku, se dá vyplatit, pokud je na mě vypsaná odměna přece. Já mám pocit, že jo, tady vždycky na tom nádraží jsem zaplatil. A měl jsem čisté rejstřík v té oblasti. If you or Arthur are ever out Strawberry Way, ask for my colleague there. Feller called Hector. He's also one of the... What did you call us again? Discouraged men, Alden. That's it. Discouraged men. I like that. Well, goodbye, Alden. Or should I say... Adieu. Oh, adieu, Josiah. Do ty Itálie se může letět i jet. Jo. Někteří, co si koupili, tak pojedou autem, někteří poletí. Autem je to náročnější, ale dá se to taky. Výhoda auta zase, že můžete dělat výlety po okolí, ale to můžete dělat, i když byste to vzali vlakem, to tam se dá za 50 euro půjčit auto na celý den. Ve skale. Takže pak je zbytečný, no, si myslím, jet. Autem. No někdo to auto využije, že tam může dát víc věcí, že jo, než co se vejde do kufru. Ale na ten krátkej pobyt kufr stačí. A jste tam hned. Letecky. Co se týče toho, jestli ten byt bude nějak strádat, že tam bude víc lidí, já z toho obavy nemám. Ten byt se pronajímal už předtím a je v solidní pohodě. Italové, co pro také pronajímají, tak nikdy jako problémy nemají, jsou důvěřiví, jo.
A myslím si, že tam nehrozí něco, že by tam... Nevěřím tomu, že by se tam něco ztrácelo nebo tak. Lidem se musí věřit. Tak uvidíme, no. Anička už si jde lehnout. Tak já dám hlasovačku, hele. Ať taky zahlasuješ třeba. Jestli to žádný paškoin, je to zdarma, můžete hodnotit a hlasovat, dáte to hře razitko, dáme tomu pak razitko a známku. Hodnote to. Vykřičník od té mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Posílám vám pravidla do chatu pro toho, kdo to nezná. Vykoupit se tam z hledanosti dá, no právě. Jako banka to nebyla, to vím, ale myslím si, že i na poště mají nějaký ty prachy, který se dají vyloupit. Okay. This should do. Sure. Here. I'm hoping we won't need those. Better safe than sorry. What were you thinking? Well, according to this, the loot is located in a strong box, which is in the back. I'll put on a little performance, and you can scurry around, open the strong box, and relieve them of their goodies. And how do I open the strong box without threatening someone to open it for me? This should work. And I can do this silently? Well, I'm hoping complete silence won't be necessary. But you're going to wish you had your earplugs. This is Damson. Oh, very good, Alden, very good. Of course, if anything goes wrong, you can wave your guns around like you normally do. Hold tight. They'll be here soon. Budeme čekat na dostavník. There it is. Right on time. Let's go. Keep your distance so they don't see you. And please leave that gun in its holster for once. On pídě nápadnej a nestříle teda. Zkusím je nenápadně pozorovat. Chtělo by to udělat hru o kriminálníkovi z dnešní doby. No tak to je ta série GTA. Tam většinou je taková jako současná. To máš Grand Theft Auto. Tam si hraj za kriminálníka a můžeš tam cokoliv dělat. Od stejných vývojářů jako je tahle hra. No, já se těším na šestku, až to pak vyjde, to bude pecička. Nejsem moc nápadnej. Už zastavili. Kecáme. Jo. Je to trik, jo. Nesmím zabíjet. No tak když do mě střílí, no tak jsem to zkusil. Tady mi však přemýšlí, jestli není nějaký DLCčko. Možná v tom onlineu, tam jako jsou nějaký takový mise, ale jinak v singlu, nevím. Myslím jako, že ne. New Yorkers are freaks and fools who believe Westerners don't know anything about culture. I couldn't agree more. Prašek, ty vole.
Jakou pálku nám tady poslal? Do chatu. Díky. To, asi nám to přečte za chvíli systém. Pak na to odpo. Nebudu je provokovat, nesmím jim blízko, nebo budu myslet, že to... Je to pás, ale nesmím na to přijít. To není nějaká operní zpěvkyně asi. Ty zatleskáme, ať má radost. Co vám dělá? Mám ji okrát, nebo co? Ty vole, a co teď? Teď mám jako zra, nemám je zabíjet. Teď jako... A si přivolám koně asi. A jako uteču asi. No střílet po nich nemám. To ať je nezastřelí to. Jdeme pryč. Sice teď moc nestíhám, já to teda přečtu. Ale tvé záznamy sleduju neustále, píše Trashfix. To mě těší. Mám teď celkem blbé období, ale díky tobě mám co sledovat. Jo, tak to je fajn. Ježiš. Tak se neměl tam. Já to zase budu celý opakovat, doufám, že ne. Kontrolní bod se bude posunutý. Tak to ti dáme léčiček a srdíčko. Hele, už se nám to čte. Ono to má zpoždění. Sice teď moc nestíhám živá vysílání, ale tvé záznamy sleduji neustále. Mám teď celkem blbé období, ale díky tobě mám co sledovat. Děkuju. A já mám co opakovat. A jinak dík. Převedu ti to na pasku jinak. No, tak co s tím? Jeď se po ní, aby... Jak se jmenuje ta naše mise? Kde to tady máme? Co tam přesně chtějí? Mám si příběhu. Počkej, teď se to ukládá nedá. Kde to je napsané? V pokroku? Ne, to tady nebude. To je někde jinde. Pomoc? Taky ne. Mapa. Jsem přepl na ten kinematický režim. Myslím, že musíš vybrat kufr vzadu za koča. Asi jo, a pak tě nesmí vidět tím pádem. Tak já to zkusím nějak jako obejít nápadně, zatímco ona bude zpívat. No, a co máš pravdu, no. Jo, takhle by mě vidět nemuseli. Vypáči. No. Jo, jsou tam prachy. Dobrý. Prachy mám.
Dobrý. We have to go. You don't want to be quiet. Madam, I've heard enough. To už by se mohli jet, prachy jsou. The event is on me. Ty vole. Tak, asi na to přišli. A teď kam? Nevím. Já pojedu tam, kam jede on. Jak jsi měl pravdu, no? Byl to ten kufr, no. Třeba jsme vylákat a vzít prachy. Ten její zpěv nás v podstatě vůbec nezajímal. You made quite a mess there, Arthur. My way would have been so much cleaner. But there we go. How did we do? Jak se rozdělíme? Poctivá prácička to byla. Now, go see Alden from time to time. Let's hope it goes a little smoother next time. We always hope that, Arthur. See you soon. Ta mise splnila, tak jsem dělal asi 3 mise dneska. No, teď si to můžu přečíst. Vyloupit dostavník, no. No, my jsme dostali totiž upozornění na, od toho pracovníka na poště. Že oni mají prachy. Tak jsme si je vzali, no. Tak dobrý. No, příště budu pokračovat zase. Pěkně hezky to bylo, to. Pecička. Co se tohle za pole? To je bramborový? Ne. Tak teď už by to uložit jít mělo, protože žádnou misi nemám na to, abych byl v akčním režimu. Znamená, že to dáme přes příběh. Jo. Uložit. Máme třeba přepsat tady. Tam se nám napíše kolik procent, tak 30%. Máme odehnout 31 v podstatě. Já se jdu kouknout, jak jste hlasovali, kolik jste tomu dali, jak píšete. Že jsem hodnej, jo, nebo, že, no nevím, já nevím, jaký jsem. Ale vy jste hodný, každopádně. Tak. Takže toto byl 11. gameplay, vaše hlasování dopadlo následovně. 10 z vás bylo pro 3, někdo jinak. Získává to teda maximální počet pařenských hvězd, což jsou 3. Je to tedy hra s hodnocením 90 až 100%. Díky za sledování. No a zítra bychom asi dali pařeniště, protože je nový měsíc, v konce už týden. No. Uběhl v dubnu a ještě nebylo, takže probereme ty hry, které tenhle měsíc vyjdou. Ono je ten duben docela slabý, takže nevadí, že máme zpoždění. A já vám ty paskoviny přepíšu, no, členům a těm donátorům za poslední dobu a tak. Včetně dnešního dne teda. A jdu ukončit loto, vítězem se stává a 1000 paskoinů získává pařán. Trashfix, gratulky, máš 1000. S námi poslal ten velký donate, to vidíš, tak to je karma, se ti to vrací už. A ještě ti připíšu pak za ten donate. Takže měl jsi 16 519, až máš teď 17 519. Díky.
Nech pařeniště na květen. Ne, probereme i ten duben. I v dubnu něco vychází. Každý měsíc máme pařeniště. Nejde. Nějaký měsíc vynechali. Probíráme i ty hry, které jsou ve službách. Game Pass a podobně. A vždycky se něco najde. I zajímavá sleva třeba na Switchi nebo tak. Takže. Nebo hry zdarma na Epiku. Taky tam probíráme. Jo, zítra bude pařeniště asi od 8 nebo od 9. Jak to stihnu? Možná od 9. Jo. Tak. Tak děkuju bronzovým členům z více než rok členstvím za jejich podporu, silvorům, stříbrným a goldům za ty, mezi které patří Petr Schiller. Mrkněte na YouTube kanál jeho tety Eva Karolina, hraje tam na kytaru na YouTube. Marek Schneider, Petr Porchus, Jakub Macek, E14SH, Zlatý pařaní Gold. A speciální poděkování patří pařanům Lord S. Krom, ký, moderátorům děkuju, četařům, Cetros, Trashfix, díky. Díky moc. Tak a na viděnou zítra. Zdař a páša, dobrou noc.